Takže čaute lidi, já vás teda už videa a dneska to bude na The Floor is Lava. Takže jak můžete vidět, The Floor is Lava je velmi teďka populární. My to hrajeme s lidmi ve škole, docela super. A dneska jsme měli točit s Alexisem, jenomže já nemám Skype. Wow. Minority, tak to si fakt nemusela říkat. Ano, prostě nemám Skype, protože jakoby mi nejde udělat nějak. Takže tohle je mapa, co hrál zahraniční youtuber. Cemetery. To už vidím. A teďka se musíme teďka dostat co nejdál. Prdele, ona je tu, do prdele. Fuck this shit. Fuck this shit out. Fuck this shit out. Fuck this shit out. Takže čaute. Po malém technickém problému už jsme zase zpátky. Takže tolik jich přežilo, jako really? To nejde. Dneska jsme tu. Castle! On my way. Kurva. To vypadá, že jo? Spadne. Co? What the fuck is this? Jo, 60 pointů? Cože? Máme 60 pointů za tohleto. Takže my jsme si 60 pointů. Co my jsme si koupili? Zkusíme ten Electric Blue. Ne, zase Cemetery. Ne, ono prostě to zvládne. Kurva! Fuck this shit out. Tam se říká lidi karma. Jedno jsme to. No takže vám teďka můžu ukázat, co se mi stalo. Electric Blue, tady tohle, ano, tady tohle skopíme, tady toto. Dr. Pepper. No. Už, kolik jich přijel, wow. Baby. Já nechápu také ty youtubery. Jako lidi. Dáme pro tohle video třeba 10 lajků. Zkusíme tam dát těch. What the fuck? What the fuck is this? Dobré. O kurva. Nič. Maják. Tam jsme na maják. To majáku rychle. Kurva. O, tak tam bych radši už asi. Nebudu přijít. Dáme se zase tu naši pozičku. Ok, přidám si nějaké fungy. Proto jsme bitches.
Jo, mám tady knihu. Stříhám videjka. Jsi čarovný. To zní strašně divně ten zvuk. Uja! No, bude to zní fakt divně. On to nemá tělo? Stromečky nás zachrání. Stromečky nás zachrání. Stromečky nás zachrání. Stromečky nás zachrání. Zachrání nás. Cože? Tak jako by takhle ty peníze měly. A teď to zase někde mi to vyšuchu. Co je doufám? To je všechno. Aha. Máš to vylíč. Zase si dáš tohle, ne? Ne! Jak jsi tam byl? Help me, lidi. Help me. Help me. Takže já to zatím stopnu a jak bude další hra, tak vám to jako... OK, lidi, jsme tu zase zpátky, po dlouhém čekání. O, já chci taky to pojít. O, Grand Canyon. The floor is lava. Ne, můj největší nepřítel. Tady kde byl. Dobrý. Teďka nás nikdo nesmí, nebo já ho řeknu. A je po něm. Takže to by nemělo být tak těžký. Oh, on to padá lidi. Lidi? Ne. Ne, to padá. Lidi, help. To padá. Ono se to normálně třesne. Ten kanion. Myslíš, daný kluku, že jsme tady v bezpečí? My jsme ho dali, ale potom radši s námi, my jsme to dali. OK, takže to zase stopneme a počkáme. Jsme to zase zpátky, lidi. Libre, ne, hovna. Proč to zasraná škola? Jde jsem nahoru? Když jsem nahoru víc? Jestli jo, tak to bude super. Ne, pojď, na ten stromeček. Co? Aha. My jsme ještě všichni nebyli tam. Co? Viděli jste to? Aha, tak možná. OK, takže to zase jsme tu zase zpět, lidi! Lolek, ten lolek survival. Co se tady nešprdá? Pak užitečný. A tady je to. Cheeseburger. Zase Grand Canyon. Takže lidi, chápete naši taktiku, že jo? Nahoru hezky. Hezky přes Grand Canyon. Stříhám videjka. What? What is it?
Takže hledali jsme to zase zpátky. Cheeseburger. Rejst? Cheeseburger. Co? Wait, what? Autičko. Help me! Jak se tam všichni vylezli, jak to dělám? Jak se tam kurva všichni vylezli? Já nemám. Kdo přežil všechno? Cheeseburger. Cheeseburger. I have cheeseburger. Cheeseburger. Takže se stopneme. A jsme to zase zpátky, lidi. Zamčeno. Tak se tady mám někde schovat. Co? Počkat, co? No nic, lidi, já bych to takhle ukončil. U tady tohohle skoku do vody. Jste všichni připraveni na to? Jste všichni? A fajn. Mějte se krásně, mějte se majnorovsky a čau.